Der Gandalf. Wer ist der Gandalf? Der ist Gandalf. Na, ich denke, ist Gandalf. Ich bin nicht Kanar. Sestro! Ania! Kontroluj brata! Jebač! Ania! Jebač! Praskač! Prase praskač! Je co? Jebač! Konfident! Kalazek! Kalazek! Morad se hrabal v odpadcích! Kusíček? No, bratr, hrabal se v odpadcích. Smetí tam to prohrabával. To nesmí. Co? Samo točí. A muziku potřebujete?